Au. What? Jako co jsem přežil a zároveň on bouchl? Nazdar lidičky, vítejte u dalšího Bioshock Infinite s modem 1999. Kde nám už hra trošku naznačuje, hej kámo, uvědom si, tohle je mod 1999, tenhle mod ti dává trochu na prdel. Že Alice? Ano, bouřka. A to zněl jako vláček, doufím, že tady nikde ním lokomotiva Tomáš. Nicméně, co vlastně je od nás očekáváno? My totiž jdeme vykopat hrob naší matinky, nebo paní první dámy, first lady. Ano, tady je tenhle pohledné paní. A ne její mámy. Tak jdeme navštívit maminku. Bude to zábava, samozřejmě, protože já vím, co se tam bude dít. Jako ohledně všeho. No, polovinu věcí možná někdy trošku zapomenu, co a jak, ale to je jedno, ne? Přece to nemění na tomto situaci. Oh. No, oh, ale tam se chceme dostat. Vypadá jak. Aha. Vejce, moudrá věta, řečina byla. Dobrý den. Trošku rozbito. Teďka nevím, jestli se tady má fakt ofikovat od procházet. Hraďme se, zbraň. Zbraň a trezol. No, kokni se na to, no. No, ty se sotva k tomu zvohnula, to není fair. Tak jo. Ano, tady je hřbitov. No, tam je pohřbená tvoje matinka, no. Tak půjdeme ji navštívit a říct ti, jestli si tě můžu vzít tvoji ruku, nebo já nevím co. Když to neplatí o tobě, že jo. No, tak jdeme dál. Hello? Hello, Dolly. Já bych chtěl náboje. Co? Come on. Kam jdeme? Co hledáme? Proč tady jsme? Co tady ještě děláme? Jenom tady trpíme. Ach jo, tak jo, jdeme dál. Jo. Medicali. Dne medického dobe začíná. Papírky látají vzduchem. Zvláštní atmosféra. No, nějaký kalhoty. Hello? Dear gentleman. Hordet? Loutec. Loutis? Ježišmar, co to je? Nejde to moc přečíst, je to taky rozmazánkované, halo? Ježišmar, ty máš škrk jak žirafa, kámo. Ne, ale náboje máte, tak jako, děkuju. Jste moc vře... No de vole, co tohle je? Aha, jo, to je maska, jsem si myslel, že to je nějaká extreme niga. Extreme niga moment, hello? No tak jako ty obleky už trošku vypadají trošku zavadějícně. Dobrá, co tady je? Jo, šprháčky. Co tady je? Ukáž? Krek gun. Hej, co tady je? Co tady v plamenech? Ale náboj... Boje? Jeden náboj? Všiml jsem si správně, že jsem dostal z té mrtvoly jenom jeden náboj. Ne, víte co, já to tady trošku chci totiž prohledat, protože jako vidíte, jaké jsem marné situaci. Vojáku je tady jak to. Nadrbanejch, tak proč bych nějakého trošku nevokradl? Protože mám... Sakra, obavy o to, že tady se vyrojí taková armáda, že normálně to nebude hezký. Tady jsou taky medikály, ježišmarja. Fortune? Kde je Fortune? To není mapa. Mapenzi. Já ho slyšel. Já ho slyšel toho zmetka, on tady někde musí být. Dejte mi automat.
Já chci. On tady někde je určitě. A tam chci taky se dostat. Jedam, mané. Já nechci bojovat s tady takovou výbavu, co mám, jako já chcípnu. A tak jo, no, tak když to tak po mě chcete, abych chcípnul, jak hnusná krysa, ukáž. Otevři, sezame, open sezamí. Prosím, to je anglicky, otevři, sezame, otevři se. Open sezamí. Ah. Tak jo, jdem se podívat dovnitř. Hello. Dobrý den. Je to ona. Jak? Jo, můžu. Celá vzrušená z toho. Ajaj. Ajaj. A já můžu dělat co? A co mám dělat? Okej. Ahoj, mami. Olala. Maminka nemá dobrý to. Aha. That make a fucking sense. On otevřel okno a ona nám teďka bude dělat nekromancera. Jo? Byl bych potěšen, kdybych věděl, že už se by takřka porazil. Jenomže ona... Tak. Zoom. Jo, dobrý. Co, zvedne se tady mrtvolo ještě? Co? OK, ona se tam ještě bude oživovat. Jako... potřeboval bych, aby se už ke mně přiblížila. Je to nutné. Ty vole. Ty vole. To je silný kafe, tohle jsem fakt nečekal. No tak pojď, kde seš, pojď. Pojď, pojď ty mrcho, pojď za mnou, pojď za mnou. Už nemáš moc těch HPček. Shit! O můj bože, já musím, já tady mu... She finds this condition
disagreeable. Perception without comprehension. It's a dangerous combination. Look! Footsteps. She goes to unfinished business. We have to follow her. Convince her to open the gate to Comstock House. Mm-hmm. Takže, milá stačna Comstocková je totiž živá a zároveň mrtvá. A já jsem téměř taky mrtvej, protože když se koukneme na peníze, půl litru jen tak do vzduchu vyhozených, jako jsem naprosto šťastný teda. Jakože au, já jsem nečekal, že ona je tak náročná, nebo jsem si to aspoň nepamatoval, že ona je taková mrcha, která prostě bude oživovat furt do kolečka, dokud já ji prostě neodprásknu tady k ty jejich dušičky milučky. OK, tohle je vyplýtvané totálně, super. No, fuj. Mhm. Wowi, ano, to by byla náhoda. Musíme najít 3 skryté pravdy o paní Comstockové, no. Ano, stopy. Tak jo, tudy cestička pro milého dráčka. Děkuju. Fuj. Nejsem si jistá, jestli to byla ona, kdo by to jiný byl, že jo? A tak možná to je nějaká teorie, ale ty prďo, to byl fight, hnusný fight, to v tomhle módu teda pro mě brutální zanadávání si tady jen tak do mikrofonu, ale jako dobrý. Kámo. Děkuji za penízky. Tak a já teďka potřebuju. Co já od tebe potřebuju? Musím někde se na normální zbraně, brokovnice? Jak jsem říkal, jak si není už tak můj style. Tak to uděláme takhle. Hop. What? Oh. Někde někdo po mně střílí? Tak. Díky. Dobrý. Přežil jsem. Žiju. Na neštěstí. Penízky. Give me that. I want the money. Co? Ještě nějaké vzrušotelky? Aha, krabičky. Ano. Vidět tak v krabičkách. Akorže bych chtěl normální zbraně. Dobrá. Tak se na to koukni, prosím tebe. Ano, jsem rád, že to bude trvat jenom chvíličku. Jo? Dobrý. Dobrý den. Co tady pro nás máte? Trošku to proču prokoukneme. Jestli se tady někdo neschovává. No ty brďo. Tohle mi ten tak v baráku. Tohle má každý v baráku místo radiátoru. Víte co, jakože. Klasika. Oh my gosh. Ano, prosím. No jenom proti mamince. What did you mean before when you said Lady Comstock didn't belong? She's almost feral. It's like she's a reflection. Aha. I don't know. Odraz. Zajímavé. Tady víc nic asi nenajdeme, podle mě. Lockpick.
Aha, tak se vydáme za těma stopama semka dolů. Proč ne? Ještě tady trošku prohledáme. Super. Prohledáme závorka, božerem se. Mhm. Malinko ti starý zámeček, samozřejmě, že ho chci otevřít, proč mi ne? Penízky. Oh, něco na oblečení, ukažte. Enemies become easier to melee execute. Jo, ale čemu mi to bude? Jako, když bych dal, já nevím, kombinaci, ale trošku to prohledeme. V podstatě, kdybych měl teďka, myslím, že to bylo tady tohle, Vesta, že mám více munice. Increase creep size weapons by 70%. Místo toho si dal vlastně tady k to, že by se dali exekutovat, že jo. A místo toho bych si tady k téhle ručky dal, já nevím. Ne, to nebyla ručka. Longer. Increase. Kdybych si místo toho dal. Increase critical damage. Melee. S enemy gun to become a ghostly ally for a few seconds. Extremely low health, deal decrease? Jako tohle se mi začíná líbit. Protože tady sakra rychle ztrácím životy podle mě. Melee executions! Já jsem si to přendal na ty exekuce! Fuck. Já jsem si myslel, že zabijím mě furt, jako kdyby zabijím. Já jsem na to zapomněl úplně, ale... Upřímně bez srandy jsem zapomněl na to, že jsem si to přendal na to, že ty exekuce jsou to. Aha. Paní. Myslím si, že už zametat není třeba. Je, fakt, zlatíčko, ty jsi šikulka. Akorát, že já se potřebuji dostat teda. Tak. Tak, už jsme se trošku vrátili na náš profit. A koukneme se, co bychom si mohli vylepšit. Ten volley gun. Increase. Cone. Damage. Radius RPG damage. No možná, kdybychom boostli brkovničkám damage. Nemusel to by být tak strašný. Možná by brkovnice mohly být fajn. Ještě zkusím. Tak ne, tady už brkovnice nejsou. Tak doufám, že teďka po cestě nějak nebudeme chcípat moc. A možná bychom si mohli hrát trošku s brkovnicema. Spread boost. Takže uvidíme. Takže jdeme. Jakože mám brokovnici, takže bych sem to mohl zkusit zarisknout. Hrát s brokovnicí. Add ability to absorb and collect incoming ammunition. Jo, to by mohlo být další náš cíl. Já jsem někde totiž ztratil ten hand cannon. Já jsem se to až teďka uvědomil. Oh my fucking god, no tak jakože jo, dobrý, pokud najdeme hand cannon, tak i hned do ruky, protože to byla bez vás zbraň. Mrzí mě, že jsem ji ztratil. Fuck. No, munice do hand cannonu. Kde máme hand cannon? Nikde. Takže kouknem se jenom, to tady kesu něco není. Měl bych se spíš vrátit k těm stopám. Stopy. Stopy jsou důležité. So important to our job. Takže stopy. Nikdy tady se dělili totiž. Byly tady dvoje stopy. O co tu už je, se mi stopy neukazujou. Dobrá. No tak jo, půjdeme po těch stopách. Dobrá. Tady k sůl. Tady nic. No tak musíme po stopách, no. Oh, hello. Aha, tak to jsme už okradli. Hej, hleďme se tady taky v okýnko.
Girls wanna have their fuck. Jo. Takovej bonusáček, který by to senka trošku nepatří. Normální song. Z moderní doby, tady v takovéhle utopii. A ještě něco. Něco mě zajímá. Na tom hřbitově. Ano, naše kulička. Když vlastně. Možná bych tady mohl najít něco pistolu, ne? Kdybych se dobře koukal. Ne. Machine gun. Jo, to je tenhle machine gun. Ale hand cannon už nenajdu. A tohle... Já myslím, že na to dosáhnu. Jsem myslel, že se k tomu dá nějak dostat. Škoda. Ale zrovna spíš takhle. Mě by spíš zajímalo, jestli se k tomu dá dostat. Můj voligan. Ha. Takže... Teďka se to tady jenom teda jsme prošli zpátky jenom. Ale to brokovnice si schválně nechám. Zkusíme zase vystřídat trošku herní style Brokshotgun. OK. Jdeme. Jediná taková nevýhoda ještě potom v Bioshocku, že vlastně tady musíte tak pobíhat sem a tam. Takže. Stopy. Stopy, dejte mi stopy, já chci stopy, kde jsem, stopy. Tak, tady se kolem toho projde, to vím, celkem. Chcem stopy. Děkuju. Ano, stopy. Tak. Tudy cestička. Teď nevím, kde se ty stopy ukazují. Potom... OK. Schovejme se. Au! Tak jo. Au. That was my shields. Tak co bude? Vlastně exekuce. Dodává životky. Ne. Tak. A. Další římsa, která mě totálně zklamala v tom, že je reálná. Tak. Bylo to vlastně 36% toho, že mi to doplní. Tak, děkuju. Takže 65% na to, že když je zabiju milíčkem, ta udělám execution, takže se mi vrátí životy. Super. A než se to na to zase zvyknu. Tady další. Tak. Ano. Motherfucking teleport, další ter. Aha.
I don't think that's the real Lady Comstock. I think she's a combination of herself. Hmm. What do you mean? I'm just so angry at her and at my father. I think she's her, but she's also partly me. Uh-huh. Mhm. Takže to má být taková míchanice Lady Comstock a jí, jo? Fajné. No tady jsme byli. Je to popraviště. A tady ten úžasný oblok, který mě totálně to vytroloval. Děkuju, hro. Takže... tady stopy. Další stopy, prosím. Budou, nebudou. Tady... ano, děkuji, že do mě vrážíš. Hop, hop, tak, děkuju, ano, a děkuju, že mi zase lezeš do cesty, a teď otázka, bude tady nějaký enemák? Some sorts of enemy? Ne, dobrý, tak jsme to tady hezky obto. Mhm. Otevíračka. Šups. Jdeme. Ano, tady. Dobrý den. Ulala. Něco hezkého pro nás, pro mě. Koš, peníze, super. Díky. Tak. Hele, deníček. Find. Aha, počkat, co jsem to vlastně... Optional found cipher keeper an eye out for a vox code. Aha. Někde jsem měl trefit ještě nějaký vox code, ok. Tady jsem spíš našel to, co bych potom měl najít. Asi. Děkuji, že mi zase... The founder will bleed. Mhm. Au. What? Jako co jsem přežil a zároveň on bouchl? What? Ok, no. Jo, další milovaný oblouk. Pojďme se, tady tenhle shop se mi líbí. Ty ale tady kolik je tady zavřených dveří? No na to, že tam, že tady vlastně zuří válka. Radši jo. Radši mějte zavřeno. Aha. Oh, I like it. Oh, ale celkem se blížíme k tomu, že bychom měli fakt plnej. Aha, super. Ono, když hrajete normální obtížnost, tak tyhle věci téměř ani neřeší člověk, ale... to, že tady hraju tady ten mod šílený, který mi teďka dává celkem už zabrat, tak jakože... Člověk musí trošku myslet na to, co tady má dělat, nebo jak by měl hrát. Je to trošku jiný feeling. Bych řekl. OK. Teď jsme to vlastně tady celé obešli. Že jo? Ano, určitě. Určitě ano. A já přemýšlím, kam bychom to měli teda zaběhnout ještě. Někde tady se... Stopy. Zkusíme se tam vrátit. Protože nám se to vede trošku někam jinam. Uvidíme. Možná. Tudy. No. Oh la la. Tak. Execution. Puf. Uf. Ha. Jo? Tak takhle se mi to líbí. Takový dobrý kombo.
mít v podstatě... jo, díky. Počkat, need money. Holy shit. To byl efekt jak z toho, z Warframe'u. What the fuck? Okej. Tady to bylo otevřené. Počkat, push, leave area. V podstatě se semka budeme vracet, tak uvidíme. Tak, push. A jedeme. Takže, the bank of the profit. Nic, dámy a pánové, saving. Já doufám, že se vám další díl líbil. Pokud ano, nezapomeňte like a odběr. Pokud se vám něco nelíbilo, napište co a proč. Zatím se mějte, tračte.cz star u příštího videa, či live streamu. I wanna be a